tímto bodem je třeba upravit, schválením tohoto bodu je třeba upravit vzájemné vztahy vyplývající z výše uvedené smlouvy mezi budoucím prodávajícím a budoucím kupujícím areálu objektu zahrady Opatov. Jedná se o to, že v rámci zvýšení prodejnosti a zvýšení prodejní ceny došlo k jistým úpravám stavebním a kvalitativním na objektu zahrady Opatov v podobě jiné, například jiné sanitární techniky, lepších obkladů, lepších dlažek, drobných stavebních úprav v podobě polopříček či vybudování u velkých bytů, vybudování druhých koupelen, výstavby NIK pro vystavěné všetní skříně a dalších detailů, což všechno máte velmi podrobně uvedeno v důvodové zprávě a v přílohách. Je tam i hodnocení toho, jak se postupovalo, právní posudky a jsou tam i ekonomické posudky, které nás k tomu vedly. To asi v úvodní části za mne všechno. Děkuji. Děkuji a otevírám diskuzi. Prvním přihlášeným je pan magister Malinský. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já bych se rád vrátil na závěr diskuze k bodu číslo 5, která končila někdy před 2-3 hodinami a která končila, respektive po té diskuzi vystoupil pan starosta Šiller se svým závěrečným slovem a říkal, připomenu některé informace, které bych chtěl uvést na pravou míru, respektive které nejsou tak úplně pravdivé. Tak za prvé bylo řečeno, že jsme míněno minulé vedení utratili všechny peníze, které na úřadě byly právě za projekt zahrady Opatov a bytový objekt Sandra. Já bych jenom k tomuto chtěl říci, že od začátku takzvaného procesu privatizace z 90. let, ještě za Petra Jiravy, kdy se začaly prodávat byty v rámci privatizace, pokračovalo to přes období Marty Šelfové a pokračovalo to i za mého období, tak byl úzus, že všechny peníze, všechny finanční prostředky, které jsou získány právě z privatizace z úplného převodu bytů, tak budou znovu investovány nebo budou použity pouze na investiční akce. Tak jak jsem říkal, v celých vlastně 5 volebních období se toto dělo a dělo se to právě i v případě pořízení zahrad Opatov a Sandry, protože právě z prodeje do převodu bytů oprávněným nájemcům, tak my všechny ty prostředky, které byly ve výši daného cca 1 miliarda korun, tak jsme investovali právě do pořízení nového majetku nebo na investiční akce a to zahrady Opatov a Sandra. To znamená, že ty peníze v rámci účtování městské části Praha 11 byly investovány do majetku, znamená ta hodnota nebyla snížena. Hodnota majetku nebo hodnota aktiv městské části nebyla snížena, protože za ty peníze se pořídil majetek. Vy teď, co chcete dělat, a i tento bod k tomu vede, tak chcete ten majetek prodat, zpeněžit, a chcete finanční prostředky použít na něco, co žádnou ekonomickou hodnotu, žádné výnosy ve většině případů v budoucnu neponese. To znamená, že jestliže se bavíme o zahradách Opatov, bavíme se o 15-20 milionech ročně výnosů, v případě, že by se ten objekt neprodával, ale pronajímal, tak těch 15-20 milionů ročně můžete použít právě opět na investice nebo na výdaje, které považujete za důležité, ale stále prostě vám zůstane hodnota toho majetku a zůstane vám majetek, který vám nese další v rámci hospodářské činnosti, další finance. Tak to je jedna vysvětlující část toho, co bylo řečeno. A ta druhá
pan starosta tady říkal, jako všichni občané všech věkových kategorií atakují a projevují zájem o koupi nových bytů na jižním městě. Tak já jsem rád, že občané na jižním městě, naši občané tady chtějí bydlet a chtějí, aby tady bydleli i jejich děti. Škoda, že v tomto případě se bavíme jenom o 200 bytech na Opatově, škoda, že díky vám se zde na jižním městě žádná jiná bytová výstavba nerealizuje, protože slova jako investor, developer a podobně jsou slova zakázaná zprostá. A je to škoda, protože jak teda říkal pan Šilek, tak občané si přejí, aby zde vyrůstaly nové byty, aby měli na jižním městě oni a jejich děti kde bydlet. Ale tímto způsobem evidentně tu možnost mít nebudou, protože na jižním městě se prostě staví a nějakou dobu asi stavit nebude. Také se vám podařilo v úvozovkách bezvadně zlikvidovat obor výstavby, takže to nemá ani kdo připravovat nebo posuzovat a schvalovat a vydávat stavební povolení. Takže jenom to je reakce na to, že občané si přejí nové byty a chtějí na jižním městě bydlet, ale tady maximálně teda bude těch 200 bytů, které definitivně prodáte a pak už tady nebude prostě bydlet kde. Děkuji, mám tady technickou od paní doktorky Jezáskové. Já se, pane předsedající, omlouvám ze svou poznámku, ale nedá mě to. V tom materiálu předloženém je naprosto příšerné používání velkých písmen. A mně se to, já vím, že to je mimo místu, že tady řešíme větší věci, ale prosím, aby nám byly předkládány materiály, kde nebude pozemek bytový dům s velkým P, bytový dům s velkým P, požadavky budoucího kupujícího velké P. A prostě takové to strašné mluvnické nesmysly. Ano, já bych jenom poprosila, přece ten materiál má mít nějakou hodnotu a nápisy na jednou výběrové řízení s velkým P, kontrolovaná projektována dokumentace velké K. Ono to vypadá teda strašně neandertalsky. Promiňte, ale nedalo mi to potom neříct. Dobře, já myslím, že si to vemou všichni, kdo připravují usnesení k srdci a příště to bude lepší. Ale v usnesení nic takového předpokládám není, já jsem si ničeho takového nevšiml v usnesení. Pan inženýr Krautwurm. Krautwurm, hnutí pro pravdu 11. Já nejenom paní doktorku Jeřábkovou upozorňuji, že ten materiál má v sobě obsahuje klauzuly o tom, že slova uvedená s velkými písmeny jsou termíny, které se odkazují jiným odkazem nebo na jinou smlouvu. Teď si přesně nepamatuji tu formulaci, ale není to mluvnická chyba, je to záměr autora, který takto označil prostě některé termíny, čili doporučuji podrobněji pročíst tu zprávu. Já děkuji panu Jiru Kralkormovi, má naprostou pravdu. Děkuji. Pan Dohnal. Já jsem jenom chtěl navázat tady na ještě vyjádření pana Mlejnského, že se nestaví, tak já jsem chtěl říct, že v posledním roce byly dokončeny projekty Skanska, Opportunity, Affinity, myslím, že běží ještě nějaká výstavba na Milíčově, takže já se omlouvám, ale já tady byty nové vidím, takže to, že jako tím, že se zbavíme nebo se prodá nějakým způsobem majetek městské části zahrady Opatov, takže to je jediná stavba za poslední rok, dva, tak to je lež. Děkuji. Dalším diskutujícím je pan inženýr Krautwurm. Krautwurm, hnutí pro pravdu 11, také reakce na vyjádření pana Mlejnského, že se tady do investic proinvestovala miliarda. Já mám za to, že to je podstatně více, že ještě existovalo jakýchsi 800 milionů a možná existovaly další částky, které teďka neumím vyjmenovat, čili jestli by možná někdo mohl paní vedoucí finančního trošku nás uvést do reálnějších čísel za to uplynulé období pana Mlejnského, o jaké finanční objemy do investice jednalo. Paní inženýrko Davidová, jste schopná na tohle reagovat takhle z pleku? Davidová, ekonomický odbor, bohužel tyto čísla v hlavě nemám, ale pokud bude zájem, tak vypracujeme písemný materiál. No, děkujeme. Pan magistr Mlejnský. Děkuji, s dovolením reakce.
tak za 8 let na starostování bylo proinvestováno v kapitálových výdajích cca 4 miliardy, to mám všechny z hlavy. Z toho téměř polovinu jsme sehnali z jiných zdrojů, to znamená buď z magistrátu, z rozpočtu hlavního města Prahy, z rozpočtu různých ministerstev, z rozpočtu fondu Evropské unie a podobně. Já jsem v tom svým příspěvku měl na mysli 1 miliardu, která byla získána prodejem v rámci úpadních převodů bytového fondu v období 2013 a 2014. A tuto miliardu jsme právě investovali do zahrad Opatov a Sandry. Tak to reakce na pana Kramfurma a na pana Dohnala. To je sice pravda, že se tyhle ty projekty dostavují, ale stavební povolení k těm projektům pana Dohnala byly vydány v období 2004 až 2009, mám pocit. Ale za poslední roky žádné stavební povolení a na tyto výstavbu na jižním městě vydáno nebylo. Děkuji. Vzhledem k tomu, že už se nikdo nehlásí, tak končím diskusi. Prosím pana starostu, jestli chce nějaké závěrečné slovo ještě. Takže v závěrečném slově bych řekl to, že pan Mlýnský se opět ve svých výrocích mýlí. Ta objekt Sandra není bytovým domem. To víme všichni a panu Mlýnskému, když bude třeba, tak si určitě s ním domluvím zkusku v kanceláři, rád mu to vysvětlím, co koupil, ale rozhodně bytový dům to nebyl. Dál tady pan Mlýnský hovoří o tom, že jeho investice nesou zisk, já bych si dovolil s ním polemizovat a nesouhlasit. Ne všechny investice musí nést zisk, což jsou třeba investice do školství, kde bychom se o zisku mohli vést dlouhé a dlouhé akademické diskuze. Zisk v oblasti zdravotnictví, sociálních služeb a podobně. To jsou třeba věci, do kterých my chceme tyto částky, tyto obdržené peníze, utržené investovat. A to, jak by se dále, teď promiňte malou odbočku, mělo na jižním městě stavět či nestavět, to si myslím, že voliči řekli v volbách. Závěrem bych chtěl říct, abyste se koukli i do svých materiálů na stole, protože všichni máte na stole materiál 6+, kde dalším jednáním v poslední době, ne ty jednání se společností Riverside Apartments pokračují stále, tak došlo i ke snížení té navyšované částky řádově o 1,2 milionu, takže tímto prosím budeme hlasovat o dodatku číslo 2 podle předloženého materiálu na stůl, což je bod 6, nebo plus 6. Pane vedoucí, už to říkám to dobře. Ano, děkuji. Takže prosím tímto vstupitelstvo o schválení materiálu. Já bych ještě děkuji a já bych předal ještě slovo návrhovému výboru, jak nám přesně jak budeme hlasovat. Vládo, pane předsedající, neobdrželi jsme žádné pozměňovací návrhy, takže budeme hlasovat o materiálu označeném jako plus 6. Ano, prosím. Já to drobně upravím, usnesení je v materiálu 6 a plus 6 je příloha. Takže o tom budeme hlasovat. Prosím. Pro 24, proti 1, 20 zdrželi, 10 nehlasovalo. Usnesení bylo schváleno. Děkuji. A já prosím pana starostu, aby nám uvedl bod číslo 7.